Mám mluvit víc na hlas? Daleko to dotáhnout nebo dělat, co milujete, jsem to nazval. Jsou to dvě otázky, které mě provázejí od malička. Jsou to, myslím, dvě možnosti, před kterýma stojí každý z nás. Nevím, jestli taky používáte daleko to dotáhnout. Máte to někdo ve slovníku? Kdo? Zvedněte ruku, jestli... Čtyři lidi, jo? Se to snaží daleko dotáhnout, nebo... Jo. Já jenom něco maličko o sobě, kromě toho, že mám Valentínu 7měsíční. Já budu mluvit o svém životě, já jsem podnazval 4 lekce od života. Bude se asi nejvíc motat tady, je to tak, jak tady je víc světla. Narodil jsem se v roce 71, jenom abyste rozuměli pak kontextu, o kterém budu mluvit. A do nějakých 30 jsem se to snažil daleko dotáhnout. Chodil jsem do 5 škol celkem vysokých. Mimochodem jsem v roce 94 naposled seděli, tady si představte, mám deja vu jebáze dneska. Akorát tady nebyly žádný laptopy a tyhle ty věci. Já tady dneska měl otevřený 4 věci najednou, tady jsem si jel, zasledoval přednášku. Geniální vývoj. A pak jsem si dal 3 firmy, dělal jsem v Dow Eggberts ve Vitaně, v GE 4 roky, celkem 12 let korporátní zkušeností. Až jsem jednoho rána místo do práce šel doktorovi, který mi po nějakých testech oznámil, že jsem se uhnal, takže ten syndrom vyhoření. Mám tady nějakého kamaráda v tomhle smyslu? Jste taky někdo vyhořelej tady, nebo? Jeden? Super, aspoň jeden. Tamhle vyhořelej? Fakt, ten se taky vyhořel, tak to je dobrý. No a nějak od té doby to zkoumám. Doktor mi tenkrát doporučil, ať se vyprdnu na to, co dělám, ať to opustím. Já chvilku cestoval a pak jsme založili s kamarádem People.com v roce 2001, začátek 2002. A já v podstatě od té doby zkoumám, jak to v práci udělat, aby člověk mohl dělat, co ho baví, stylem, který mu sedí, s lidma, který má rád, aby za to dostal zaplaceno. To je v podstatě moje vášeň. A že se to dneska jmenuje 4 lekce od života, jakoby někdy to nazvu takhle, někdy prostě se na to dívám jinak, ale v zásadě je to o tom, co mě bere, co mě baví, co zkoumám díky této vlastní zkušenosti. Já teda nevím, jak tohle funguje, ale něco zmačknu, tak uvidíte, co z toho vyleze, jo? Ty jo, hele, dobrý. Proč, jo? Proč? Proč je to zajímavá otázka, si myslím, i třeba pro vás. Já si myslím, docházím k závěru, že pokud dělám, co mě baví, tak jsem v zásadě pobavený. Jestli to slyšíte. Jestli to snažím tahat daleko nebo nahoru, tak jsem utahanej většinou. Nevím, jak vy, já teda byl utahanej jako blázen. Občas to taky tahám a taky jsem urvaný jako dneska třeba. Tak mě to prostě přijde relativně podstatný. Jo. A mně se v životě staly... Ježiš, to je zvuk. Jako každému z nás, že se furt děje spousta věcí. Já jsem se na život začal dívat jako na školu. Tak 4 zásadní věci a to v podstatě tvoří strukturu těch. Jo, to mi taky řekněte, já měl končit v 17.30, to tady je nějaký superborec 37 signálů, budete odcházet, asi všichni ne. Kdo budete odcházet? Ježiš. Ha, tak jedem, hele. Já to odbouchám a za 4 hodiny jsme pryč. No tak uvidíme, no, tak tady budeme třeba ve 3, nebo nějak dojedem. 4 lekce, tohle jsou naši, to jsou mý rodiče. Ty mi říkali, ať to daleko dotáhnu a že se mnou husy nepásly. To byly jakoby dvě základní věci, co mi říkali. A je spoustu krásných. Tohle je moje babička. Řeknu, čím ta mě ovlivnila. Tohle je, jsem tady zahlídl lidi, kteří znají Valču naši. Kromě 7měsíční Valentýny mám ještě 5letou Valču. To byl snad můj největší učitel zatím v životě a je. A pak je to v podstatě moje fungování v People.comu. To jsou mý 4 lekce, kterýma jsem vás dneska chtěl províst. A sakra 4 hodiny mě teda vystreslo, úplně nevím, co s tím teďka. Už jste možná, pár věcí jsem potřeboval říct na úvod. Jste možná zachytli z toho krátkého projevu, mluvím nespisovně až z prostě místy. Takže milovníkům spisovní češtiny mám potřebu se omluvit a když tak jdou, mě to jinak nejde. Já mě občas říkají, ale ježiš, ty zprostý slova, no to je, jako, to byste na to měl zapracovat, pane Heizlere. Na vysokých školách to slyším nejvíc, tohle právě zajímavý. Potřeboval bych, jestli tady někdo zbydete, jo, po tom půl šestý, tak bych potřeboval, abyste měli papír a tušku. Já mám nějaké experimenty připravené. Kdo to nemáte? Jste všichni schopni dát dokupy nějaký papír a tušku teda, jo? Jo nebo ne? Kejdněte, když tam, jo? Super.
Jo, já mám tendenci černo-bílit ve svých řečech, tak když by vás to rušilo a měli jste potřebu mě říct, že to je totální blbost, tak mě to řekněte klidně a obarvíme to nějakým příkladem, ale jakoby mám tendenci mluvit o extrémech, abych ukázal tu podstatu. A proto vás taky většinou prosím lidi o to, možná si všímáte, lidská hlava má takovou vlastnost, že když někdo mluví, jak já teďka mluvím, tak si to představte jako malýho panduláka, který má tendenci říkat buď jo, jo, jasně, dává smysl, to je dobrý, zajímavý, OK, anebo tyhle, co to kecá, kam jsem to vlez, už to skončilo, nedává smysl, nesouhlasím. A já chci poprosit o takzvané nesouhlasení, abyste se mnou nesouhlasili a ani nesouhlasili. To znamená, rozumíte mi? Tak jako kejvněte, jo? Proč? Protože si myslím, že když člověk souhlasí, tak to pouští dovnitř bez toho, že by to prověřil. A když nesouhlasí, no to tam nepustí. A je to prdo, já tady budu žvanit nějaký blbosti jenom pro sebe. Tak prosím, nesouhlaste, jen mi zkuste porozumět. Tu těch už 12 minut, co tady budete. Sakra, v tom jsem ještě nebyl takhle situaci. Tak jo, mám pár divných věcí, na to mám vždycky tendenci potřebu upozornit. Takže když vám přišlo něco divný, tak to nedělejte, co se týče těch experimentů. Jsem si připravil asi tři věci. Chtěl jsem si s váma třeba zaspívat a tak. A neumím, dneska mi to bude teda úplně jedno, ale mám tendenci říkat, že neumím čas. Já jako dělám většinou, co mě baví a jak se v tom ztratím. Jo? Takže jako vůbec ne to. Tak mě, když tak někdo ukažte, nebo jestli to začnete zvedat, tak já budu vědět. Tak, to já se napiju radši. Já jsem se to úplně jako vynervoval. No, hele. Tak, na úvod, já jsem se chtěl zeptat, jaký máte v životě cíle. Pár příkladů jenom. 2, 3, 4. Přijďte. Měl jsem dojem, co jsem tady seděl, tady docela slyšet. Vyšťastný. Spokojený život. Nemuset se starat, co bude zítra. Mít dobrou rodinu. Spíš se ptám na věci tohoto typu, protože jsem měl tady druhou otázku připravenou. Proč dobrou rodinu? Proč si zaběhnout maraton? Většinou, když to zkoumáte, tak vám to propadne dolů k tomu, co už jste tady řekli. To jste mi předběhli. Jo. Štěstí. V zásadě za čímkoliv se ženem, dospívám já názoru, ať už jdu s Valčou do školky, nebo přijdu sem, nebo si přečtu knížku, nebo se jdu najíst, tak v zásadě za vším, co dělám, je nějaká potřeba se cítit dobře. Naplněný, jo, jste říkali, šťastný, těch slov je hodně. A já mám pocit, že aspoň co já jsem našel, že už Aristoteles si tohle všiml, a to už je nějakých 2500 let téměř, co prohlásil, že hlavním cílem života je štěstí. To znamená, že my, to je lidstvo, už skoro 2500 let víme, že to hlavní, o co nám jde, je štěstí. Teď, když se podíváte na svět firem, což je ta moje vášeň, to je to, co já zkoumám, uvědomíte si, že tam strávíme nějakých třetinu života třeba. Jo, ještě mi řekněte, jste tady někdo z firmy vůbec zaměstnaný nějaký? Kdo se zaměstná? Jurost. A jste překvapený. A jste tady nějaký volnonohaři? Taky dost. Jste tady nějaký studenti? To se hlásíte všichni, ne? Vy jste i jako, jasně. Vy máte volnou nohu, jste zaměstnaný, ještě chodíte do školy. A je tady někdo nezaměstnaný? Není? Jaký? Nezaměstnaný. Jeden. Hledá svůj talent třeba. A jeden kuchař. Rozumím, tak? V zásadě jo, ty principy se dají aplikovat na volnou nohu, i, protože to hlavní, co já studuju, jo, abych ještě řekl, neřeknu radši. Co chci říct? V práci neřeknu nic světobornýho, že jo? Trávíme třetinu života, v zásadě třetinu prospíme, třetinu v práci a zbylou třetinu strávíme se studou práce a z práce. Jo? V zásadě většina z nás tráví život tímhletím způsobem. Víme, že nám jde o štěstí. Tady se podíváte, jak je to se štěstím ve firmách, to mě strašně baví zkoumat, tak narazíte na věci tohoto typu. Tohle je výzkum od Gallupu, je výzkumná agentura, snad největší zdroj mých čísel. Podívejte se na tohle jako na metaforu. 100 zaměstnanců firmy, řekněme, 16, 69, 15, kdo jste dobrý v matice, asi všichni, že jo? Tak vám vyjde 100. A představte si, že tohle je typická firma. Zajímavý je, že ať to dělá, myslím, že Gallup funguje asi v 84 zemích. Tak ať ten svůj výzkum dělají ve Spojených státech nebo v Číně, tak ten výsledek je v zásadě vždycky podobný. Je tam 16, 15, prostě takhle malý procento
lidí, kteří stavějí zeď, táhnou na bránu, práce je baví, pondělí je fajn den, netěšejí se nutně na pátek, prostě dává jim to smysl. Pak je tam velká skupina, 69, 70, 75% lidí, který to prostě nebaví. Který mají, znáte KZP? KZP, konečně zase pátek? A nebo kurva, zase pondělí. No. Tak. A místě ty mají TGIF, že to je známější, Thanks God, it's Friday. But, jo. 9 posledních minut. Tak to jsou takový ty lidi, docela jste zvedali ruce, co chodíte do práce, tak já slyším strašně legrační historky a i jsem zažíval, když jsem ještě chodil do práce, kdy tyhle ty lidi fakt, že jo, seděj, čekaj, koukaj, dělaj, že jo, nosí šanony. A teď, jak je to jakoby sere v podstatě, ta práce, mají pocit, že nedostávají dobře zaplaceno, že odezdávají víc, ten pocit neférovky, no tak mají tendenci s nějak kompenzovat, že jo, takže odmotávají záchodový papír třeba, odsypávají si sponky, no vážně, nekecám, to jsou jako, některé firmy si na to dělají studie, kolik spotřebují záchodový papíru, kolik si zaměstnanci odsypou kafe a pak se diví, že mají na zaměstnance dvě velký Nescafe za měsíc, no, říkají, ty vole, to není možný, no. Takže jde nám o štěstí a takhle to vypadá v typické práci. Lidská mysl zase má jednu takovou zvláštní vlastnost, už jestli si všimli, když je něco častý, tak to považujeme za normální. Že? Je normální, to se nedivíme stejně, jako se nedivíme vzduchu tady, že nám stěžknul, protože je to prostě normální, je to všude, je to těžký. Občas, ještě, tady musím něco před... prosím, pan asistent, děkuju. Není tomu, kolikrát rozumět, já mám takovou pěknou metaforu s fotbalem. Počkej, ještě ne teda, já to ještě dořeknu. Aha, už nám to někdo vypnul, teda nevadí, stejně máme 7 minut. Jo, no. Fakt? Ježiš, děkuju, tak to mě, proč... Jo, tak proč jste mi to neřekli, já jsem tady venerovaný. Jo, super, tak jo, tak dobrý, hele, tak vydržte, ještě pohoda. Já chci jenom říct, představte si typickou firmu jako fotbalový mančaft, tam pobíhá 11 týpků, že jo? A teď, když byste to vzali přes to štěstí, přes tah na bránu, přes Gallup tomu říká engagement, angažovanost. Je to takový smradlavý slovo v Čechách, angažovanost, díky komunistickému experimentu. Ale v podstatě měří, jak to lidi baví, jo? Jak prostě táhnou na bránu, jak se těší. Tak si představte, že tohle by byla typická firma, pakliže bychom se na typickou firmu podívali jako na fotbalový mančaft, tak z těch 11 se pouze 4 lidi snaží dát góla. Z toho 2 vlastňáka. A zase, je to tak častý, že je to normální, že to nikdo neřeší. Tak mrkněte na to, jo. Hele. Aha. Hele, teďka ono to je vtipný, ale když si představíte, že v tomhle máte strávit relativně krátký lidský život, ty vado, to krátký, teda vtipný moc není, by svým způsobem. Ale je, jo, jako, dobrý se tomu zasmát, když v tom člověk není, jo. Máme tendenci se smát těm druhým, když máme pocit, že v tom nejsme. A no nic, co chci v zásadě říct, je, že 8 z 10 firem, 8 z 10 lidí se to snaží daleko dotáhnout, že jo, vydělat prachy, dostat se nahoru a mít se líp. A je zcela výjimečný v dnešním firemním světě, rok 2010, 21. století, jste o tom pěkně mluvili. Furt je tady ta industriální minulost, tak relativně málo lidí dělá to, co je baví. A dokážou, že jo, za to ještě dostat. Dělat, co nás baví, to umíme všichni, že jo. Ale dostat za to zaplaceno, to je těžký, ne? No, tak to... No. Tak, hele, tak lekce číslo 1, teda to vemu nějak... Ano? Prosím? Je, já to neřek, no vidíte. Ty jsou vtipný, to jsou takový ty... To jsou takový ty, co chodí po firmě a nadávají, jak je to tam posraný. Debilní kafe, promiňte teda, jo, ale tak to jsou jakoby skuteční slova, co slyším. Jo, a šéf zase stala přidáno. Hele, a tamhle ten spí s touhle, jo. Novou káru si koupil, já se na to můžu vystrát. Klienta jsme strávili.
Gallup tomu říká actively disengaged. Aktivně neangažovaný, aktivně nasraný. A děkuju. Pěkný doplnění. Tak, já jdu na našeho. Totiž moje teorie, a mám pocit, že lidi rozumějí, je, že první firma, v které jsme většina z nás makali, byla naše rodina. Táta byl první šéf, někde máma, podle toho, jak jste to měli postavený doma. Sourozenci, první kolegové. A bylo to právě tam, kde jsme se naučili pracovat, kde jsme se naučili víst, následovat, komunikovat, dávat si feedback a vůbec pracovat. To znamená, jestli chcete pochopit svý postoj k práci, tak je, myslím, dobrý snažit se pochopit, v čem jste vyrůstali. Protože znáte ty ruské figurky, ty matriošky? Jo, znáte to všichni, asi jo. Tak my jsme v zásadě matrioškou svých rodičů, ať se vám to líbí nebo ne, možná jste si už všimli, ne? Člověk má tendenci nadávat na to, jaký jsou jeho rodiče, pak zjistí, že je úplně stejný. Chová k manželce, že je úplně stejně jako táta, přitom táta za to kritizoval. Tak co se snažím říct je, že základní výchovná filozofie, pakliže když byste jeli se mnou v té hypotéze, že to je první firma, v které fungujeme, tak je to i základní manažerská filozofie. To znamená pochopit to, jak funguje tradiční rodina, znamená pochopit to, jak funguje tradiční firma. A pochopit jádro toho, proč tolik lidí nebaví, co dělají. A tohle je možná moc dlouhý na ten čas, co máme, ale já se snažím, tohle mě hrozně baví, vždycky lidi ptát, nechujte na to ještě, snažím se lidi ptát, zkuste si vzpomenout na to, jak vám vaši rodiče nebo vaši učitelé říkali o to, co potřebovali. A dělám to s lidma od roku 2003 a mám pocit, že jsme měli stejný rodiče. To je úplně geniální. Pár příkladů jenom, řekněte. Je to tam vidět zadu? Podívej se na Davídka, jak mu to jde. My jsme spolu si nepásli, jsem říkal to. Chceš, aby to řekl táto? Kde jsi to viděl? Kde jsi to viděl, hele? Chceš skončit u lopaty, budeš popelář. Mě naši vyhrožovali, že skončím u koní. Já skončil u koní. Od 14 do 18 jsem jezdil na koni. Byl úplně hotový. A pak popelář byl velmi často. Měli jste to taky vyhrožování popelářem? No. A já pak následkem toho 26 let jsem si odseděl ve školním systému, nepamatuju si to o nic, si myslím. Potkal jsem pár zajímavých lidí, ale tady třeba v téhle škole, já jsem tady byl 2 roky. A snad tady není nikdo, jako by to, ale... No. No nic, co chci říct je, že názvů je mnoho, který můžete použít na shrnutí této filozofie. Já mám oblíbený tenhle, dokud tě živím, budeš poslouchat. Jakoby základní výchovná filozofie, která pak, když, jak říkám, jedete se mnou v té hypotéze, že rodina je firma, tak pak, když studujete firmy, tak vidíte, že to je základní manažerská filozofie. Furt ještě 21. století, 8 z 10 firm funguje tímhle stylem. Máte ještě sílu? Vidím pár unavených obličejů. Však si můžeme zaskákat. OK, co je zajímavý, kdo děláte ve firmách, ať už tam přicházíte jako volnonohaři, nebo tam jste zaměstnaný, tak je sledovat ukázky. Manažerský filozofie, dokud těž vymeš poslouchat. To je jakoby jedna z mých vášní, řekl bych. Já mám pár příkladů. Jo. V zásadě rodiče dětem říkají, co si mají vzít na sebe, že jo? Protože děti jsou malí, nemožný, tak stejně tak většina firm má takzvaný dress code. To znamená, zaměstnanec si nemůže dneska sám rozhodnout, co si vezme na sebe. Dostane příručku a tam si to přečte, že jo? V Sazce se údajně vyhazuje za bílý ponožky. Jo. Bum, pryč. Doba internetu, my máme strach, co nám tam děti vyvádějí, takže je monitorujem, že jo, stejně tak většina manažerů, většina firem, a fakt většina, monitoruje, co jejich zaměstnanci dělají na internetu. A nejenom na internetu, strkají GPSky do auta, odposlouchávají se různě telefony, různě se šmejdí, ve firmách prostě existuje takový KGB v zásadě, dneska, 2010. Dovolujeme se ještě v roce 2010, to je strašná prdel, dovolujeme se o dovolenou. A mě nejvíc fascinuje, že se volnonohaři dovolují o dovolenou. Mám spoustu kámošů, kteří jsou na volné noze, svobodný povolání a oni mi říkají, že jenom na dovolenou. Jenom si slyšíte to slovo, jenom na dovolenou. Někdo mě to dovolil. Reálný smysl? Ne? No, nevadí, jen dál. Zajímavý fakt a fenomén je, že jo, oni si nemůžou sami rozhodnout, co budou dělat na netu, kým to bloknem, že jo. Nebudou šmejdit na Facebooku, nebudou Skype, no ježišmarja, pro boha, jo. Tak jim to tam prostě všechno zablokujeme, protože oni jsou od práce, jsou v práci od toho, aby makali. Jo, takže to prostě zablokuje. Geniální, já pak posílám do IKEA nějaký videa, oni se nemůžou na to podívat, že mají blokovaný YouTube. Tak se na to pak koukají doma různě. A firma jim vysvětluje, že by to strhlo servery a takovýhle jako různý věci si vymýšlejí.
písemné napomenutí máme tendenci rozdávat zaměstnancům. Jo. Zajímavý. No fakt, tohle je normálně s, nemůžu říct, ale přední mezinárodní pojišťovna. A tohle má být tendenci vtipný, jo, ale v zásadě děti, většina rodičů, tam nejde ani o ty prdelky, tam jde spíš o to, že my máme tendenci svý děti posílat na kroužky. A dneska už zase se to mění, jak říkal Petr, dramaticky docela. Ale většina rodičů vybírá za svý děti to, co budou rozvíjet. Jo? Takhle budeš chodit na tanečky, šoupnem tě na angličtinu a nevím ještě, já nevím co. Stejně tak personalisti posílají lidi na školení. Pošleme ho na školení, jo? Třepe se před lidma, šup, prezentace. Jo? Chodí pozdě, šup, time management a jeden prostě. Pak si dáme hodnocení na škále 1 až 5, ho zhodnotíme, no ty vole, jsi ještě na 4, tak znova. Absurdistán. Tohle je geniální. Hele, popis práce nějakého recepčního. Kontrola zaměstnanců při příchodu, odchodu ze zaměstnání. Jo. To je prostě jako 2010, ještě šmejdíme lidem v taškách. Jo. Stejně jako šmejdíme dětem. Zajímavý. No a samozřejmě, že jo, my dospělí rodiče nemůžeme dětem všechno říct, protože to by bylo nebezpečné. Tak stejně tak my management nemůžeme zaměstnancům všechno říct. Oni by nevěděli, co s tím. Takže spousta informací je prostě jenom pro někoho, pro tajná společnost, že jo, jakoby nahoře někde. Tak tolik, myslím, že to je, jo, ještě tadyhle, porušení pracovní kázně, ale jedu pryč, ale už toho je moc. Co chci říct je, že co jsem si odnesl od rodičů je, musíš to daleko dotáhnout, Tomášku. Ale já byl první v rodině, kdo měl našláplo na vysokou školu. Do té doby nikdo neměl vysokou školu, takže nenaplněný ambice předchozích generací, to se opřilo do mě a já makal jak bláze, no. Krysí závodník, až jsem se prostě unal. Tak, ale měl jsem vydělat tenkrát, vy jste tady všichni mladý, to ještě vůbec československé koruny, jo. Tak to bylo moje nastavení, no. Tak, lekce číslo 1. Pak mi umřela babička a za chvíli po ní druhá. A teď na jednom z těch pohřbů jsme měli faráře a ten farář měl pro mě tenkrát přelomový projev. Řekl v zásadě dvě pro mě základní věci. Říkal Slavenka Duchková. Prožila obyčejný život a dožila se 31 285 dní. A já tenkrát v tom strašnickým krematoriu zajel do té lavice, podobně jak tady, takový to. A říkal jsem, ty vole, to je dobrý. Začal jsem počítat. A já několik mě bylo nějak 35, 34. A spočítal jsem někdy, kolik mám zbývá dní do smrti? Ne, já vážně, spočítal jsem někdo, zvedněte ruku. Jeden. Zajímavý, já jsem se dopočítal, že když vám už bylo, podle toho, že jo, hulíte, sportujete, tyhle ty věci samozřejmě, ale v průměru statistický úřad říká, že český muž teďka v současnosti má naději se dožít 73 let, že na 78, strašně nefér, ale tohle říkají. To jest, když vám už bylo 30 a ještě vám bylo 40, tak v průměru vám do smrti zbývá 13 000 dní. Je to přijde strašně málo. Já vám tady ukážu. Mně to nejde. Tak vám nic neukážu. No nic, prostě pro mě to byl moment, kdy mi došlo. Tak nějak jsem začal přemýšlet, jako daleko to dotáhnout, jo, to asi nebude úplně ono. Jo. Asi ne. První moment, kdy jsem začal o tomhle přemýšlet, byl jsem se uhnal a pak babička. Bylo velký. A došlo mně, že jednoho dne tohle spálej. Tohle taky spálej. Jo? Možná. Teď se mění technologie, takže se rozpouští. Jsem třeba čet. Bude vás prdnout do nějakého roztoku a rozpustíte se. Ale myslím si, že fakt život, nechci říkat ani smutný fakt života, ale fakt života je, že tohle všechno rozpustí jednou. Nebo spálej. Prostě. Tečka. Nevím, jestli vám už někdo umřel blízký a jestli jste dostali za toho člověka, to, co my jsme tenkrát dostali za babičku. Mě to tenkrát hrozně dostalo, vám to ukážu. Fakturu. My jsme normálně dostali za babičku fakturu. Normálně vám dojde, že oni to nejenom spálej, ale že vám za to pošlou fakturu. Že to je normální biznis, sledujte. 5% DPH, jo. Smyčce, jo. Komora, průvod, převoz z krematoria, nebo do krematoria. Rozvoz úmrtních oznámení, věnce, normální, hustý biznis. A proč to ukazuju? Mě to ovlivnilo. A myslím si, že kohokoliv z nás, kdo je trošku vnímavý, tak ovlivní setkání se smrtí, ať už
vlastní prožitek smrtelné nemoci, nebo to, že vám prostě umře někdo blízký. Já myslím, že to je potřeba a myslím, že to je svým způsobem moment, kdy člověk začíná žít. A zároveň je to obrovský tabu v naší společnosti, takže předpokládám, že polovina sálu si říká, tyjo, co to je za debil. Jo, tak jestli si to myslíte, tak si to myslete, já si nic neudělám. Mně to přijde přínosný. A snad by mi to i babička schválila. Možná by byla taky pobouřená, že to tady ukazuju, ale myslím si, že ne, protože já to považuji za jeden z největších dárků, co jsem u ní dostal. Co chci říct je, to byl moment, kdy... Jak ono to vlastně je? Jsem jakoby začal dumat. Tak, hele, pak přišla Valča. Ježiš. Říjen 2005 a já od té doby, že 2005, 5 let naspátek, já mám za sebou, tak se na to aspoň dívám, pětiletej tréninkový kurz, výcvikový, manažerský školení, tomu někdy říkám, na manažerských konferencích, na dětských hřištích, na tanečkách, s dětskama. 5 let možnosti sledovat takovou tu dětskou, ryzou, lidskou přirozenost, která ještě není poznamenaná snahou tu daleko dotáhnout. Jo? Valča to nikam netahá, ta prostě jede. Ta dělá, co jí baví. Jo, občas si přinutíme k tomu, aby udělala něco, co chce my, ale prostě ta jede. Takže jakoby geniální škola. A máte tady někdo malý děcka kolem sebe? Ne, nutně vy, pár, jo, ale moc ne. Tak já mám dvě krátké ukázky, že zase potřeboval to tady přepnout. To možná už zvládnu sám. Jenom připomínku, jak ono to vypadá. Aha, už to je to. No, tak nic. Tady prosím vás, jenom vás si požádat, abyste si dali, jak ono to je, hlavu na levý rameno. Protože jsem to jinak nedokázal. Připomínka, jo. No, bez zvuku, hledí. Co chci říct? Tak na bránu, spontánnost, žádný takový... Ježíš, co si o mě myslí, jo? Ježíš, to říkám nějaký blbosti, jo? Stihnem to, vůbec neřeší, že jo? To prostě ta je tady a teď, prostě to se užívá, ta žije, to je štěstí, to je 100%, skecám, 120% štěstí. Tadyhle ještě jedna taková... Tak. To byl experiment. Hele, teď já mám tři krátký, ještě to je tohle, jako vy co jdete na tom megaborce, tak tohle si ještě pojďme střihnout spolu, to je dobrý. Mám tři krátký cvičení, to je jako fakt srdeční téma. Tři krátký cvičení s ambicí otestovat, jak moc dítěte v sobě máte, jak moc na druhou stranu máte takový ten hlas, který říká, ty vole, to je trapný, Ježišmarja, co si o ní pomyslej, pomlouvám se. Takový ten strach udělat chybu, který máme my a který nemají oni. Který máme my a proto nejsme kreativní, že jo? Proto nejdem do nových věcí, proto sedíme na zadku a čekáme, až přijde jsme kolikrát v extrému. Já to tak někdy dělám. Tak, experiment číslo 1. Potřebuji, abyste měli papír a tušku. A je houby vidět, tak... Dá se? No, rozsvíte, děkuji. Papír a tušku máte všichni? Teda, papír a tušku, jestli nemáte, tak se neúčastněte, to je jedno. A ve 30 sekundách, dokážete někdo změřit 30 sekund ještě? Petře, mohl bys? Tak ve 30 sekundách. Ve 30 sekundách nakreslete souseda. A pak mu to ukažte. Nějak se prostě spárujte, neomrkněte se, dohodněte se, s kým se nakreslíte. 30 sekund, teď si můžeš. Děkuju. Hele, dokázal bys pak pustit ten zvuk tam potom? Hotovo, 30 sekund, ukažte si to, prosím. Jo. 30 sekund je málo, Ježíš, já neumím kreslit, promiňte.
Ježíš, to je hnusný, to je trapný. Víš, to dělám s dětma, s těma malejma. Tak to dářej v oči a uměj to, oni umějí kreslit. Zajímavý, před školou, než jsme začali chodit do školy, my jsme uměli kreslit. Chápete to? Pak jsme si odseděli těch, kdo máte vejšku, tak jste si odseděl přibližně 17 let, předpokládám. 17 let ve škole a neumíte kreslit. To je prdelné. Zajímavý. Stejně tak neumíte tančit a zpívat. Kdo umíte zpívat? Pár jo, tak to je dobrý. Super, hele, teď je to... Já nevím, jestli to můžu dovolit, jo, ale... Jak říkám, je to divný teďka, teď to bude divný. Když byste měli pocit, že to je hodně divný, nebo že už vzhledem k tomu, kolik je, do toho nejdete, tak do toho nechoďte. Ale chci vás poprosit, abyste znovu nakreslili souseda. A to tentokrát, nechci to nějak dramaticky limitovat, a zhruba minuta, nohou. Nakreslete souseda nohou. Tak pojďte do toho, jo? Minuta, Petře, mohl bys se změřit minutu, jo? Připomínám dobrovolnost, kdybyste měli pocit, že už to není vhodné. Máme jenom jedno malé okno. Prosím. No právě říkám, že ne, když byste měli pocit, že... Nebo tak, já nevím, jak jste na tom, jestli... No jasně, no, no, styl, hele, jsme různý, lidi mají různý styl, můžete kreslit tady na to, můžete kreslit dole. A jestli jdete na toho megaborce, možná je to svode jít. Minuta jede. Účastníte se někdo vůbec? Jo, jo, jedete, jedete, dobrý. A jestli máte hotovo, ukažte si to zase. Tak hotovo, minuta, ukažte si to. A stejně jako v tom prvním případě šlo o případný všimnutí si toho hlasu, který říká, ježiš, to je trapný, to je divný. Čím víc ho slyšíte, čím víc vás ten hlas má tendenci ovládat, tím je to těžší. Tím je těžší jít do nových věcí, tím těžší je dělat chyby a riskovat. Tak, a teď jsem chtěl poprosit o tu hudbu. Tak jdete ještě někdo? Tak to ze stolik lidí neodešlo. Tak můžem? Hele, tak. My jsme to teď přepli, proto mě není slyšet. Poslední experiment je, jste to tam už viděli, ne? Já vás chtěl poprosit, aby jsme si spolu zaspívali. A tohle zase miluju, jo. Když to udělám s dětma, tak ty předškolní, jako je Valča, třeba ti 4-5 let, no tak jasně, pojďme, a zpíváme, a přesně to zní všelijak, tak prostě zpíváme. Pak přijdu do první třídy, a taky do toho ty děcka docela jdou, pak druhá, třetí, čtvrtá, v pátý už do toho nejde zásadní kdo, už je to trapný. Pak přijdu na manažerskou konferenci, teďka v té Bratislavě, jo, s 250 rukou, 4 se zvednou, ještě takový jako, takový zpřátelený, jo, aby mě jako pomohli, sranda. Tak je to krátký karaoke. Krátký, 30 sekund, tam dvě písničky. Tak, a možná... Běžte. A ty, jestli tady zůstáváte, tak já se to vážím, děkuju. To já myslel, že tady budeme fakt ve třech. Tak... jeli jste všichni karaoke, už víte, co jde? Jo, po pár pivkách předpokládám. Tam... Vy, co jste to nejeli, jedou tam písmenka, žlutý, a to jakoby nám říká, kde máme zpívat. Jo, tak pojďme si zaspívat spolu a sledujte zase ten hlas, jakože to je trapný, nebo ten zpívá trapně, nebo tak. Pán rád, a je to na mě, doufám znát. Zpívám rád, že chtěl bych trochu štěstí dát. Dobrý. Ale jdem dál. Děkuju. Jo. Zajímavý.
zajímavý, když sledujete poměr toho, jak malí děti nebo některé velké děti zpívají a jak většina z nás se na zpívání jenom dívá. Všimli jste si, nebo to poslouchá, jak málo zpíváme. Přitom sledujete tu chemii v těle? To je dobrý, ne? Aspoň v mým. Jeden, můžu? No, ještě. Michala si dáme, můžeme si dát Michala ještě? Kousek. Příběh je pravda, ať myslím, jestli vám budu lhát. Já jsem potkal jednu dívku, no a do dnešního dne jí mám rád. Měla zlost, jsem hluboko do kapsy měl. Děkuju. To je dobrý. To je téma, o kterém by se dalo dny, týdny debatovat. Já jenom ve zkratce jsem se pokusil, si světlo je dobrý, ne? Už ho potřebujeme. O tři věci, které považuji za základní, pro kontrast. Jak moc se lišíme, Valča a já, pro nápady a kreativitu a vůbec pro život, pro vlastní cestu, mně přijde důležitý ptát se proč. Proč jsem tady? Proč dělám, co dělám? Proč jsem s tímhle člověkem? Proč žiju v místě, v kterým žiju? Proč nedělám třeba tohle? Proč ty věci, o kterých jsem snil jako děcko, nedělám? Proč na ně čekám, až budu starý? Blablabla. A teď mě přijde zajímavý, je to částečně výzkum, částečně mý pozorování, ale nejsem schopný napočítat, kolikrát se to Valča zeptá, že to je furt. Proč dneska jsem jdu, jo, jsem tam. Proč teda, proč jdeš? A proč teda? Hele, čtyřikrát. Podle nějakého výzkumu se 4 až 5 letý dítě zeptá denně až 400krát proč. My? Údajně, podle toho výzkumu. Já mám pocit, že se ptám víc, ale je to výrazně méně. Proč? Protože proto. Mně říkali rodiče aspoň. Protože proto. Slečna Kassandra ve Včelce Máje. Viděli jste Včelku Máju? Takový oblíbený film mýho dětství. Nemám ráda drzé děti. Kdo se moc ptá, moc se dozví. Říkali vám to? Budeš zvědavý, budeš brzo starý. To je úplně nejmoudřejší věc, ne? Budeš zvědavý, budeš brzo starý. Ještě jako by všechno nakoumáš možná, ne? To ti myslím. Já se nemyslím. Jak moc chtějí, tady vy jste o tom mluvili, chtít muset. Jo, Valča, já už jsem říkal, to je prostě v zásadě, máme potíž občas si přinutit k tomu, aby si uklidila pokojíček, nebo aby nám pomohla s týnkou. A v průměru dospělí lidi, já teda si dovoluji odhadnout, že já tam nemám 20%, ale v zásadě Albert Ellis, americký psycholog, přišel s termínem musturbace. Jo, všim si, že v zásadě každý druhý slovo, co nám leže z pusy, je musím. Já už musím jít, já už musím končit, vy už musíte jít, aha, takže musíme. Já ve finále nezbude žádný prostor na chtít, protože furt jenom musíme. A teď zase, když sledujete chemii svého těla, jak moc ty slova nás ovlivňují, ježišmarja, přeutí. A tohle jsem já, když byli asi dva ze školky. Taky zajímavý výzkum. 3letý děti kolikrát denně se zasmějou? Kolikrát myslíte? No nějak přesně jako mega číslo. No. Furt, zásadně pořád. 35letý pán? To říká výzkum, no, ale já teda nevím, jak vy, když jste se naposledy jako fakt zasmáli, že vás bolela bránice, vzpomenete si? Joha, no jo, to je pravda, já se to ani nevšímám. Já nevím, jak vy, já když jsem byl malej, tak mě říkali, hele, kluci nepláčou, jo, nebuď holka. Takže mě odnaučili plakat. A pláč a smích jsou v zásadě spojený nádoby. Takže já jsem se odnaučili smát, tak jsem takový seriózní pán, který mu teďka Valča za mnou běžně chodí, říká, Tomíku, proč jsi smutný? Jo. A říkám, ne, nejsem, já jenom prostě přemýšlím. Nebo jak to jako to. Ale vede mě to k tomu, že přemýšlím, no. Nad tím. Tak, v zásadě Valča, lekce číslo 3. Mně došlo,
že to je ta cesta, dělat, co mě baví. Akorát jsem tenkrát ještě v té době, v roce 2005, co nám měl dělat, tak jsem ještě nevěděl, jak to je s prachama úplně, ale věděl jsem, že to je ono, že to je prostě, že to je carpe diem, že to je prostě štěstí, že to je tady a teď. A že když, já už jak jsem říkal na úvod, že když se snažím dělat, co mě baví, tak jsem pobavený. Když se snažím táhnout, tak jsem utáhaný. To mě nějak jako by došlo po té zkušenosti ještě s babičkou. Ježiš. Máte ještě sílu vůbec? Teďka bych šel s dovolením na to poslední. Zatím jsem teda říkal, rodiče, no šlo to jako dotáhnout, to s tebou jsme husy nepásli. Setkání se smrtí, velký otazník, o čem to ono vlastně je. A děti, kolem, velký srdce, akorát jak ono je to s těma prchama, že jo. Jako, to je primá, ale. Až teprve v People.comu mi to nějak se cvaklo. Původně to pro mě byl projekt úniku z korporace. Jak jsem říkal, že uhnal jsem se, nevěděl jsem co, tak jsme založili v podstatě HR firmu. Já jsem dělal personální manažera z začátku. Jako, jestli jste někdy potkali personální manažera, to byla cesta mimo, ale byla to dobrá škola. Až jsem nějak postupně se propracoval k tomu, že jsem zjistil, kdo jsem a co mě baví díky tomuhle tomu. A jak jsem říkal na úvod, zkoumám v zásadě teď, jak to v práci nastavit, tak, abyste mohli dělat, co vás baví, stylem, který vás máme vlastní, s lidmi, který máte rádi, abyste to dostali zaplaceno. A tohle je pár, možná znáte nějaký loga. Pár. Lenka zapisuje poznámky tady. Pár firem, který zkoumám, pár firem, který najdete pod názvem Svobodná, demokratická, osvobozená. Je to jeden ze silných trendů. Jsou tam i české firmy, možná poznáte. Vítám nějakou českou. Což jsou Kaspen třeba, Helma, Lock a Hops, iMagic. Což jsou firmy, které třeba ne úplně jedou podle všech svobodných principů. Ale je tam silná tendence k tomuhle tomu směru směřovat. A jsou to firmy, které ve svém extrému, teď pro spoustu našinců je to vždycky jako cože, který ve svém extrému nechávají na lidech, na svých zaměstnancích, jestli budou chodit do práce, co tam budou dělat, s kým budou dělat, kolik za to budou brát, kdo bude jejich šéf, kdy pojedou na dovču, jestli vůbec pojedou a tak dále. To znamená, že to jsou firmy, které od řízení, od dokud tě živím, budeš poslouchat, přechází k tzv. Samořízení. Je to úplně jiný svět. A to je svět, který mě asi před 2 lety začal fascinovat a který zkoumám a s kterým vás chci teďka ve zbytku toho projevu seznámit, jestli teda můžu. To první, co tu mám, je v zásadě černo-bílý rozdělení. Jo, když se podíváte na konvenčně řízenou firmu, tak tam je tato filozofie. Dokud tě živím, budeš poslouchat. Možná znáte tohle rčení, v Římě se chovají jako Římané. V zásadě, když nám přijde návštěva na návštěvu, my máme možnost říct 2 věci. Buď to, nebo naznačit, že jo. Buď to, hele, tady bydlím já, takže jeď moje pravidla. A nebo, co můžeme ještě říct? Jako doma, přesně tak. V Latinské Americe říkají, mi casa es tu casa. Můj dům, tvůj dům. A to je přístup té druhé části firem. Takže v Římě se chovají jako Římané. Základní způsob je řízení, to znamená, my máme tendenci lidi řídit, jako řídíme auto. Máme tendenci jim zadávat úkoly, pak je kontrolovat, jestli to splnili, a máme tendenci je motivovat, protože ono je to nebaví, tak je motivujeme. Dáváme jim stravenky a větší mobily, menší mobily, teda už dneska. No. Větší auta, větší kancly, víc sekretářek, kancl třeba vejš. Jo, jsou firmy, kde, když možná jste to zažili, nastoupíte a pracujete ve sklepě, bez okna. A pak, jak jedete nahoru, snažíte se to daleko dotáhnout, respektive vysoko, ono je to taky absurdistán, že jo? Mluvíme, že se to snažíme daleko dotáhnout, ale ono se tahá nahoru. Tohle je blbost. Ne horizontálně, ale nahoru. Takže když to dotáhnete do středního managementu už, tak se třeba propracujete k oknu. A když to dotáhnete do bordu, no ty, jak si můžete otevřít okno. Takhle je třeba dělaná spořka na Budějárně. Tam řadový zaměstnanec, takzvaný řadový zaměstnanec, slyšíte to? Řadový voják, pěšák, dělá dole a bord je nahoře. Generální ředitel, prostě horní patro. Nejlepší výhled, 2 sekretářky, velký auto. A zase, je to tak časté, že to považujeme za normální. Následkem tohohle toho je jakás taká z práce. Lidi táhnou zhruba na 20%, říká výzkum, a je to poslušnost. Lidi táhnou, že jo, chodí tam, berou za to nějaký prachy a mají kozep svoje. Jestli nespomínáte, konečně zase pátek. Nebo
něco jiného. Josef Švejk, ale tím bych to shrnul. Jo. Josef Švejk říkal, je důležitý vědět, z koho se posrat a na koho se vysrat. To máme v naší historii, rozumíme tomu, tohle je základní motto, kterým se tenhle přístup dá shrnout. Ten druhý svět, ten je nehierarchický. Tam jedu rovnej s rovným. Tam je to otázka toho, co potřebuji já, co potřebujete vy a pojďme se dohodnout. Jak jsem říkal, choj se jako doma. To už není rodič a dospělej, rodič a dítě. Dítě, který poklepu takhle po ramenu a řeknu, co má dělat. A přijetě, ať se zkontroluju. Sebeřízení. Následkem je, už to slovo taky jsem použil, je ten engagement. To znamená, že ty lidi to baví. V těchto firmách ty lidi to baví. Prostě je to baví. Když to baví ty lidi, tak to většinou baví i zákazníky. A když to baví zákazníky, tak tam ty zákazníci utrácejí. Znamená, ty firmy jsou neuvěřitelně ekonomicky úspěšný. Tak je jakoby zajímavost. Mrazík. Nad nikoho se nepovyšuji, pod nikoho se neponižuji. Zase Mrazík už to řekl, ale všichni to víme. Ne? Koukali jste na to někdy? No, to známe Mrazíka. A myslím, že to neřekl Mrazík, že to řekla ta maminka tam a přesně nevím, ale bylo to Mrazíkovi. Tak, tyhle firmy, zase těch úhlů pohledu je hodně, dokážete najít i jiný, ale co chci nabídnout já, a tohle může být praktická věc, kterou si odsaď odnesete, jsou tři základní lidské potřeby, které čím víc naplníte, tím víc chcete. Tím víc tam je, tím méně tam je musení a tím víc je tam chtění. Jsou to tyhle tři věci. Čím víc děláte to, v čem jste dobrý, čím víc se zlepšujete a máte tendenci růst, aspoň máte ten pocit, tím víc chcete. Když se tam přidá ještě bod číslo 2, to znamená, to je blbý to číslo, ještě... Že? Ty to přečtěte, já to řeknu. Druhá potřeba je, máme potřebu být součástí něčeho většího, než jsme my. Čím víc to dokáže ta společnost nebo ten i projekt naplnit, tak tím víc zase mám tendenci táhnout na bránu. Že jo, představte si, ráno skáčete z postele, abyste udělali 2% na trhu, versus skáčete z postele s tím, že jdete změnit svět. Jo, tak to se jakoby skáče jinak trochu. A poslední potřeba je autonomie. To znamená potřeba rozhodovat si sám, sama o tom, co dělám v práci. Potřeba si rozhodnout, že dneska přijdu v džínách, abych nebyl vystreslej, že nemám kravatu. Potřeba si rozhodnout, že se prostě podívám na Facebook v práci, abych nebyl vystreslej, co mi tam kámoši píšou, že jo? Jo, už jsme o tom mluvili. Tak, každou z těch třech věcí jsem chtěl velmi jednoduše s váma osahat formou nějakých mikroexperimentů. První otázka, kterou jsem vám chtěl položit, je, mrkněte na to, jaký procento typického pracovního dne strávíte děláním věcí, které vás skutečně baví? Žádná hra, zkuste si uvědomit. Máte? Kdo to má víc než 25%? Super. Kdo víc než pade? No, mrkněte se ještě tak. Zajímavý. Kdo víc než 75? Aby to... Já si myslím, že pracovní doba v dnešní době, já nevím, moje Péťa... Ne, to ne, to nemyslím. Hele, ten dnešní svět, nevím, jestli to tak máte, lidi dělají ve sprše, lidi dělají cestou z práce, lidi dělají cestou do práce, hlava furt jede. Jsou lidi, kteří jedou i při milování. Já předtím, než jsem se uhnal, tak občas se mi to stalo, že jsem jel prezentaci při milování. Znak toho, že jste na tom fakt blbě, no, že už je potřeba jít k doktorovi. A na pár. Co? Tak to už bylo hodně blbý, teda. Jo? Ne, ale prostě tělo tam je a hlava je mimo. Že jo? Takovýhle styl. Grafek ze Spojených států, rok 2005, stejná otázka, jaký procento typického pracovního dne strávíte děláním věcí, které vás fakt baví? Teď si na to mrkněte. Nad 75%, je to jenom 17% lidí. Spojte si to s těma, co tam matlali tu zeď na začátku a vidíte to. Jo, jakoby v zásadě typický obrázek. Proč je těch 75% důležitých? Lidi, kteří studují, zkoumají, psychologii práce a hygienu a to, jak se cítíme v práci, tak říkají, že je potřeba si dlouhodobě tohle procento držet právě na 75%, protože když to dlouhodobě klesne pod tohle, a tady mám pocit, že pár lidí teda jako jsou adepti, tak jste nevrlí, urvaný, máme tendenci k těm svým nejbližším se chovat blbě, že jo, když jsme urvaný, takže chodíte domů a tím tam nadáváte, že jo, děláte chyby,
kruhy pod očima, vlasy vypadávají, tělo tuhne, jo, prostě blbý, jako. Takže jedno z klíčových čísel přijde mi sledovat si, jak moc z toho, co děláte, vás opravdu baví. Protože klíčový je to opravdu. Jo. A dlouhodobě, že to, já mám taky dny, kdy dělám 10% toho, co mě baví. Ale nějak se pak jako vyšvihnu dál. Tak, teďka bych potřeboval papír a tušku, abyste si vzali. Zase. Rozdělte si ten papír na půlku. Na počítači to nepůjde, no. Když mě mohlo dojít, že jdu na Webexpo. Klidně malej, no, tadyhle, malinký. A teď se prosím na jednu půlku toho papíru podepište. Jak velký to máme? Úplně jedno. Tady slečna má takovou malou šmulu, pardon, ale Lenka má, podívejte, Lenka, no podívejte, to je super, tohle Lenka má mikro, můžete mít plachtu klidně, co je vám vlastní. Tak se podepište na jednu půlku, máte? A když budete mít, tak se druhou rukou podepište na druhou půlku. Podpis. Podpis a la banka, jestli jedete v bance. Máte? Tak dojíždějte. Kolik tady máme leváků? Zvedněte ruku. Je zajímavý, v naší kultuře se říká, já jsem takovej levej. Jo. Péťa můj je levák a nemá úplně dobrý vztah s svojí maminkou. Já když to zkoumám, tak slyším moji mamku třeba říkat, no, ona za to nemůže, že je levák, jako, jo. Prostě zajímavý. No, nicméně, co chci říct, jestli jste normální v vozovkách, tak byste tam měli mít rozdíl mezi tím. Máte. No, a asi chápete, o co mi jde, možná je to taková metafora pro to, že každý z nás, už jste o tom mluvili, jsme v něčem dobrý, já jsem dobrý v pravý, já jsem pravák. A v něčem méně dobrý, já nejsem úplně dobrý v levý. Každý máme takzvaný, v biznisu se používá silný, slabý stránky, než to používáte tyhle termíny. Prostě máme nějaký silný a nějaký slabý stránky. Něco, pro co jsme se narodili, pravá, a něco, co nám úplně vlastní není. Prostě to nejsme my. Věci daný od přírody. A já se teď chci zeptat na tohle. Máte každý den příležitost psát pravou, v závorce levou rukou, vy co jste leváci, to je dělat to, v čem jste nejlepší. Takže si tam vyhoďte možná pravou levou ruku, ptám se, máte každý den příležitost dělat to, v čem jste nejlepší? A chci zeptat těch, kteří na tuhle otázku dokážou odpovědět rozhodně ano. Představte si škálu 1 až 5, kdy 4 je ano, 3 je ano, jiné, 5 je rozhodně ano. Zvedněte ruku. Mrkněte, když tak ze spoda, to je zajímavý. Tohle je taková už unavená ruka, nebo jo? Zvedněte to pořádně, prosím vás, ať to vidíme. Na půl? Nebo? Teď za 3, jo. Za 3 teda? Tady kolega právě tady před koskovaná košile. Jako fakt, dobře. Co říkáte? Zajímavý. Kolik toho mohlo být? Galup, když to zkoumá, tak zjišťuje, že 2 z 10. Zase, když si vezmete ty stavaře tam na začátku, 16%, tak v zásadě 8 z 10 lidí nemá každý den v práci příležitost dělat to, co jsou nejlepší. Jak to? Zajímavý. Hele, já normálně, jak jsem tady byl na začátku nervózní, já jsem se říct. Představte si. Strašný. Nebojte se, jo. Stichli, ty jo. Teď se zbláznil, ty jo. Ještě pozdě. Já to tady mám proto, abych se vás zeptal, k čemu slouží nůž? Krájení, chci slyšet, dřív i k píchání, možná dneska taky částečně, ale v zásadě k řezání. Co uděláte pro to, abyste zvýšili výkon nože? Na ostřit, jo? Kde? Na ostrý straně, to zná ostří. Brousil by někdo tady? Proč? To je dobrý, ne? No, a proč to teda děláme v životě? Proč většina z nás brousí, v mém případě, tu levou ruku? Proč se nezaměřujeme na to, v čem jsme přirozeně dobrý? Proč furt máme tendenci řešit chyby a nedostatky? Proč furt máme tendenci zakulacovat a být stejný jako všichni ostatní? Školní systém, dneska je to za 3, protože 2 chyby, dneska je to za 2, protože 1 chyba, dneska je to za 1, protože bez chyby! O to šlo, ne? Plus příroda, evoluce, že ono bylo vždycky lepší být ostražitej. Když člověk vylez před jeskyni a teď tam po něm šel tygr, tak že jo, takovej ten předek, co říkal, že to je super, dneska počasí, tak to prostě tak to koupil a neposlal svoje semeno dál. A není tady mezi náma dneska, že jo. Přežil ten
ten ostražitej, co dával bacha na tygra. Ale ještě jenom vy, co máte rádi čísla, zase stejný výzkum. Co si myslíte, že vám pomůže ve vaší kariéře? Na silné stránky nejvíc orientovaná kultura Spojené státy, koukněte. 59% lidí tvrdí, no jasně, že když zamakám tady na tom, tohle je potřeba obrousit. Tohle, tady to je kurňa, tohle je dobrý, už to stačí, to už není potřeba řešit, ale tohle je blbý. To budeme se pořádně obrousit. Potřeba číslo jedna, mistrovství, co se snažím říct, je jasný jak facka. Ne, když se podívám do přírody, je to jasný jak facka. Když se podívám na děti, je to jasný jak facka. Intuitivně tíhneme k tomu, v čem jsme dobrý. My dospělí, my jsme prošli tím školským systémem industriálním 17 let, 26 let a už to tady jako mydlím. 13 000 dní, countdown, ono to jede, tyjo, čas ubejvá, že jo, minuty a jedu. Tak, smysl. Furt máte sílu. Hele, tímhle bych chtěl shrnout potřebu číslo dvě, smyslu. Pokud chcete postavit loď, nesvolávejte muže, aby začali těžit dřevo. Nerozdělujte práci a nezadávejte příkazy. Místo toho je naučte toužit po rozlehlém a nekonečném moři. Tím bych shrnul postoj Mikasa est Ukasa, firem, a obecně i volnonohařů, že jakoby čím víc já makám na něčem, po čem toužím, co mě dává smysl, co mě naplňuje, tak tím více cítím naplněný, jinak jsem prázdný. Znáte ten pocit prázdnoty? Krize středního věku se tomu říká, to ještě většina nevíte. Se probudíte v noci, říkáte, Ježíš, bože, proč, co, kdy, jak. Ach jo. Já už nevím, jak s tím časem, můžu ještě jet? Já to, vám toho chci říct tolik, kdyby, jo. Hele, provařená manažerská historka, možná ji znáte, ale já mám potřebu říct, o třech zednících, kdo to znáte? Tři zedníci makají. Nikdo ne, není vám to povědomí? Hele, tak chlápek jde po ulici. Teď tam jsou tři zedníci, makají na zdi. A teď on si říká, čo, to je zajímavý, to nic nebylo ještě, tak to se jdu zeptat. Jo. Tak přijde za prvním dělníkem a říká, promiňte, co tady stavíte? A dělník říká, zedník říká, aj makám, kladu cihly. Jako. Říká, pardon, tak cítí, že to jakoby se s ním ani nechce bavit. Tak jde za druhým. Říká se, pane zedník, prosím vás, co to tady stavíte? A druhý zedník říká, no já tady stavím zeď. Au, zeď prostě. Ok, jsem se moc nedozvěděl, tak pane zedník, prosím vás, co tu tady stavíte? Katedrálu, stavíme katedrálu. Tři lidi, kteří dělali stejnou věc, ale vidí to úplně jinak. Jeden maká, sede ho to, v zásadě už se těší, že až půjde, možná má nějaký cihly už v tašce. Pak je nějaký, co prostě buduje zeď, ale nějak moc jako by nechápe, protože buduje zeď, že jo, jako rubé dřevo v zásadě. A pak je tam jeden, který touží po moři a ví, proč to dělá. A problém dnešních firem, a myslím, že i volnonohařů, je, že my makáme za ty koruny, že a snažíme se to daleko dotáhnout. Místo toho, aby jsme dělali, co věříme, že jo? Aby jsme prostě táhli na bránu. Jako já, vlastně asi člověk potřebuje uhnat, aby ho bavilo, co dělá, že jo? Já jsem předtím, že jo, dělám chytrýho teďka, taky jsem se snažil to daleko dotáhnout a vydělat prachy. No, hele, tuhle otázku vám chci dát. Kterou věc děláte s takovou vášní, že byste ji byli ochotni dělat v následujících 10 letech bez toho, že byste za to dostali zaplaceno? A myslím si, že to je klíčová otázka, kterou si odneste, jestli vás můžu poprosit, jestli vás to aspoň trošku zaujalo, tak nad tímhle koumejte. Protože dělat, myslím si, lidi tomu moc nevěří, ty, co prošli stejným systémem jako já, že dělat to, co mě tak baví, že bych to byl ochotný dělat zadarmo, tam je velká pravděpodobnost, že tam bude nějaký talent, že jsem v tom dobrý. A jestliže dělám něco, v čem jsem dobrý, jak je velká pravděpodobnost, že mi za to někdo zaplatí. Jo. Rychle vás chci poprosit, jestli máte ještě nějaký kousek papíru. Zkuste se zamyslet, co z toho, co děláte, byste byli ochotní dělat zadarmo následujících 10 let. Napište to na malý, ušmudlaný kousek papíru z toho, co dnes děláte. A zabalte to. A prosím, anonymně a upřímně. Teď. Můžete? A jestli... Ano, z toho, co dneska děláte v práci, nebo pracovně, to, co považujete za práci. Upřímně a anonymně, až to budete mít, zabalte to. Jestli tam není nic, tak tam napište nic. Jestli fakt nevíte. Ano. Z toho, co dnes považujete za práci, když si představíte, co děláte, tak jestli tam je něco, co byste byli ochotní příštích 10 let dělat zadarmo. Boukněte to na ten papír, zabalte to. Lehce zvedněte ruku, abych viděl, že máte zabaleno. Super.
Jestli máte zabalenou, předejte sousedovi. Vyměňte se sousedem. A soused, prosím, rozbalte. Jestli nechcete, aby to soused viděl, tak mu to nedávejte, jestli to je třeba kolega nebo šéf. Tak to se stává, tak to prosím, jsme tady dobrovolně. A máte rozbaleno, rozbalte. A jinak dokončujte jeden kvůli času, co tam máte. Já dostám strašně zajímavé věci od lidí. Udělat si kafe, vypnout počítač, pozdravit sekretářku. Práce? Co v práci byste byli ochotní dělat zadarmo, oni jsou takhle vtipní a píšou tohle, no. Co tam máte vy? Příklady, pár. Pracovat s lidma? Často tam je komunikovat s lidma, předávat zkušenosti, tvořit weby. Máte někdo nějakou takovou věc, co jsem řekl já, jakože nula, nebo, no, pardon, no. Co to? Vymýšlet projekty. Takže máte. Výuka Tai Chi Chuan. Ty jo. Jde to. Hele. Čekej. Máte. Tak jestli vás to aspoň trošku zaujalo, zkuste o tom podumat, pokoumejte to a zkuste toho dělat víc. Aspoň mě se to osvědčilo a lidi, s kterýma dělám, jakoby to se mi zdá být ta cesta. Buď to pojedu kačky a budu si vybírat projekty podle toho, jak jsou honorovaný, budu se snažit postupovat. Přestože mě třeba uspokojuje mý místo, tak já vemu nějaký vyšší, abych se vyšplhal v hierarchii, abych dostal víc korun. Tohle je jiná cesta. Zkuste tuhle. Zkuste dělat víc věcí zadarmo. A třeba přijde na to, že to je úplná blbost. A aspoň budete mít vlastní názor. Jako jsem si ho udělal já a mně to přijde, že to je ta cesta. Tak. Co chci říct, co se týče smyslu, myslím si, že nám dramaticky chybí stavitelé katedrál. A myslím, že to je hodně o tomhle, že jdeme po kačkách místo toho, aby jsme šli po smyslu. A vemte si ráno, jak se stává s tím, že půjdete udělat 2% na trhu, že jo. To je prostě, s tím jsem les já, když jsem chodil do GE, že půjdu udělat 2% na trhu a pak jsem dopadl, jak jsem dopadl, že jo, kruhy, vlasy, mrtvej muž. A už končíme, už finišujeme. Poslední potřeba autonomie. Potřeba si rozhodnout, jestli si vemu džíny do práce třeba. Jo, je takováhle kravina. Autonomie. Mám pro vás 5 příkladů z 5 firem, které fungují svobodně. Tak já s dovolením odbouchám, uzavřem to a můžeme plášit. Jo? Já děkuji, že tady ještě... Já vůbec fakt nevím, kolik je, takže... Už jsem to tady lámal před hodinou. Jo? Já bych ještě potřeboval zase zvuk. Znáte tohle týpka, předpokládám, že jste tady všichni z webu. Ještě než to přepneš, možná. Kdo znáte teda? Southwest, Aerolinky, kdo jste s tím letěli? Kdo máte vlastní zkušenost? Tak jste možná zažili podobnou věc, co předvádí tenhle ten týpek. Proč tu firmu zmiňuju? Je to firma, kde, poslouchejte, nevím, jestli budete rozumět těm slovům, ale kde je směrnicí, nemít směrnice, kde si tyhle ty flight attendants, tyhle ty letecký personál si do určitý míry může dělat, co chce, pak, když je to bezpečný a pak, když je to pobaví cestující. Neuvěřitelný. A tohle je ukázka toho, jak to na Southwest aerolinkách může vypadat. Co je zajímavé, já jsem říkal, že tyhle firmy mají tendenci být ekonomicky velmi úspěšný. V roce 2009 největší aerolinky světa, co se týče počtu přepravených lidí. A od začátku jedou tímhle tím stylem. Tak pojďme zkusit. Jo? Good evening, folks. Welcome aboard Southwest Airlines Flight 372, service to Oklahoma City. Those of you that have flown us before know that we do things a little bit differently here on Southwest. Some of us sell jobs, some of us sing, some of us just stand there and look beautiful. I, unfortunately, can do none of those. So here's the one thing that I do know how to do. We're going to shake things up a little bit. I need a little audience participation, otherwise this is not going to go over well at all. So here's what I need, especially you guys in the front because you know what's coming. All right, I need a beat, all right? All I need you to do is stomp and clap and I'm going to do the rest because I've had 5 flights today and I just cannot do the regular boring announcement again, otherwise I'm going to put myself to sleep. So, you guys with me? All right, so give me a stomp, clap, stomp. Clap, come on, stomp, clap, stomp, clap, they don't be there. There you go, keep that going.
This is Flight 372 on SWA. The flight attendants on board serving you today. Teresa in the middle, David in the back. My name is David and I'm here to tell you that. Shortly after takeoff, first things first, there's soft drinks and coffee to quench your thirst. But if you want another kind of drink, then just holler. Alcoholic beverages will be $4. If a Monster Energy drink is your plan, that'll be $3 and you get the whole can. We won't take your cash, you gotta pay with plastic. If you have a coupon, then that's fantastic. We know you're ready to get to new places. Open up the fence, put away your suitcases. Carry on items, go under the seat. In front of you, so none of you have things by your feet. If you have a seat on the road with the exit, we're gonna talk to you, so you might as well expect it. You gotta help evacuate in case we need you. If you don't want to, then we're gonna reseat you. Before we leave, our advice is put away your electronic devices. Fasten your seatbelt, then put your trays up. Press the button to make the seat back raise up. Sit back, relax, have a good time. It's almost time to go, so I'm done with the rhyme. Thank you for the fact that I wasn't ignored. This is Southwest Airlines. Welcome aboard. No, můžeme teďka. Můžeme, no. A jestli jste se podívali nahoru někdo, strašných úsměvů tady bylo. Vemte si, jaký by to bylo přijít do krámu a teď tam paní za šaltrem jakoby jela, jo. Nebo zavolat na call centrum a teď by tam pán jel podle skriptu, ale prostě bylo by to lidský, vtipný, normální. Tak mně by se to líbilo, nevím, přijde mi, že vám taky spoustě. Takže takhle to může vypadat. Ty lidi nemají nějaký manuál, podle který se mají držet, co tam mají od... Lítáte, ne? A slyšíte to, ty keci furt dokola, furt stejný. Jak říkal? Another boring assignment. Oznámení. IKEA. Nemluvím za tu, co provozuje supermarkety a dělám s nákupní organizací tady. Nicméně v zásadě za celou IKEA tu založil... Víte, co je za týpka? Poznáváte někdo toho pána? Ingvar Kamprad se jmenuje, chlápek, který to založil už v roce 1943. Já viděl nějaký video z 80. let, kdy on měl program, říkal tomu příprava na smrt. A do dneška funguje. Do dneška jezdí prostě do ofisu a funguje s lidma. Strašně zajímavý. Co chci říct? K ekonomickému úspěchu. Minulý rok to byl pátý nejbohatší člověk na světě. Jenom. A ta firma, když tam přijdete, jste tady někdo si kej třeba? Ne? Tak co já na té firmě miluju, mraky věcí teda, ale třeba to, že tam přijdete a teď nerozeznáte generální ředitele od asistenta, který tam je týden. Vůbec, nevíte. Žádný speciální kanclíky, žádný kožený dveře, 4 sekretářky, nabušená kára před barákem, nic takového. Prostě ty lidi, jakýkoliv symboly moci, prostě to všechno je pryč. A má to obrovský efekt na ten engagement. Ty lidi, aspoň který já potkávám, když jsem s nimi na semináři, tak to je prostě ostře ořezaná tuška a jedem, makáme prostě. Jakože ty lidi to baví. Tak to baví. Realita v nákupním domě, jestli chodíte nakupovat do IKEA, tak je občas jiná, ale to je jiná. Ne, všechno je dokonalý. Tak to je IKEA. Tohle znáte asi všichni, ne, možná to máte někdo na sobě. Ta firma, většinou ty lidi tu firmu neznají, má složitý název, dvojitý V, L, Gore and Associates. A je to firma, která má tisíce patentů od Gore-Texu přes Windstopper, přes kytarové struny Elixir, jestli někdo hrajete na kytaru, přes dentální nitě, po zdravotnické zařízení. Prostě díky tomu, že ty lidi jsou svobodní, tak jsou neuvěřitelně kreativní a jakoby bušej jeden vynález za druhým. Příklad, který přináším od nich, je o tom, jak dělají, jak řešejí odměňování. Zkuste to poslouchat, protože to možná můžete využít taky. Fungují čistě projektově, to znamená, lidi v Goru nemají pracovní pozice, ale mají takzvané závazky. Nastoupí do firmy a zavážou se, že budou dělat na tomhle a na tomhle a na tomhle projektu. Každý projekt má nějaký prachy na konci a končí tím, že si představíte, že tam je třeba 10 lidí v tom manšaftu, tak těch 10 lidí nakonec veme A4 a napíše tam všech těch 10 men podle toho, jak si myslí, že se ty lidi zapojili. Zná Lenka, ta makala 50%, Petr, ten chyběl, ten dal 20, a tak dále, a tak dále. Ty papíry se hodí dokupy a co z toho vypadne, je finální číslo peněz, který každý z těch lidí dostane. Je mi rozumět? Mně to přijde z nejférovějších způsobů odměňování, který jsem zatím potkal. A zkouším ho taky teďka. Ano? Ale ty se tam dohodnou, nebo každý dělá svoji varianty? Každý svoji. Anonymně. Pak to tam prdnou a
Je to jako naprosto demokratický, včetně sebe. Jo? Tak to je Gore. AES, to je americká obdoba EONu nebo ČEZu. Ty prachy jsou takový senzitivní v naší kultuře, takže mám příklad zase, co se týče peněz. Ty fungují víc funkčně, řekněme, to znamená, že lidi jsou tam na nějakých pozicích a prachy si nastavují jednou za rok a to tak, že si napíšou, kolik chtějí brát další rok. No, příští rok to vidím na 65 a pošlou to všem členům týmu. Že všem, pak když bychom byli spolu v manšaftu, tak vám pošlu, že chci, abych příští rok bral 65. Stejně tak vy mě to pošlete. Tak, abychom si to mohli okomentovat. Teď si to lidi okomentují, já myslím, tyjo, že to jako, ty seš, hele, dej si 75, určitě. Jako. A nebo, hele, trošku to přepísk, si ho, jdi napade, radši. A teď, co je zajímavé, vy to nemusíte brát potaz. Ale pak budete žít z následky svého rozhodnutí, kdy, když to přestřelíte a dáte si 105, přičemž ostatní jedou napade, tak uvalom, tu doj sežrat. To si dovedete představit, ne? A zase mně to přijde, jako je to extrém, že většinou je to tabu, stejně jako o smrti se nemluví, tak o prachách se nemluví, prostě nevíme, kdo kolik bere. Tak v těch extrémních případech svobodných firem je to základ. Prostě. A zase to neuvěřitelně funguje. Na určitých principech. Rozumíte mi? Kejněte, jo? Dobrý, tak jedu. Zapos, kultovní Zapos, to je pravděpodobně ta sexy firma současnosti. Každý chce být jako Zapos, předpokládám, znáte. Kdo znáte? Zvedněte ruku. Internetové prodejce obuvy začaly v roce 99 na nule a za 10 let byly na obratu miliarda dolarů. Smyslem jejich podnikání je... Ježiš, já jsem dopustil. To je sranda. Mohl bych zase poprosit o zvuk. A už to bude poslední příklad. Smyslem jejich podnikání je dodávat štěstí, říká Tony Shea, ten týpek, co to vede. A co chci? Hele, no jasně, skvělý. Vidíte, jak je svět malej. Příklad, který přináším je, oni, já nevím teďka, kolik je to, ale bylo v období, kdy platili 2000 dolarů komukoli, kdo se rozhodl Zapos opustit. Myslím, že to zvedli na 5 litrů teďka. Proč? Aby se ubezpečili, že v Zaposu zůstanou jenom lidi, kteří tam chtějí být. Začínali na tisícovce a přišlo jim to moc málo, že jako lidi moc neodcházejí, tak prostě přitlačili. A furt neodcházejí. Zajímavý taky u těch firm, ty lidi fakt neodcházejí, protože oni vědí, že jinde to je většinou debilnější. A teď na každý místo máte, já nevím, 900, 1000, 1500 podle firmy, podle místa zájemců. No, prostě jako bys zajímavý. Tak mrkněte, tady asi jedete všichni angličtinu, ne? Nebo to... Jo. $1,000, but you, today is the last day where you can choose it. We offer them money to train you to quit because we really want to make sure that people that are working at Zappos are truly passionate about the company and this is the place that they want to be. Hele, to je všechno. Vám strašně děkuju za pozornost a nechte mě to ještě skrnout. Ještě tady bude všechno. Jo, ještě s dovolením. Ještě tam mám jedno video, no já jsem tak převideoval. Co jsem se tady celou tu dobu snažil říct, je, že jsem dospěl názoru od roku 99 jsem se uhnal přes babičku, přes Valču, po všechno to mý koumání v People.comu, že je daleko moudřejší dělat, co vás baví. Protože když děláte, co vás baví, tak jste pobavený. Když to taháte nahoru, jak jste utahání, nevím, přijde jak prostě jasný, jak facka. A to se snažím říct. Když bych to měl lehce shrnout, tak rodina, myslím, že to stojí za to prozkoumat, jaký jsou vaše postoje k práci, co jste se naučili od táty, od mámy, od sourozenců. To je prostě zajímavý. Přijde mně, tohle se nedá přivolat a naplánovat, ale setkání se smrtí může být škola. A je to jakoby, přijde mi, že to je mega škola. Lidi, kteří to potkali, tak je to škola, když to člověk nezašlape někde pod koberec. A děti, to je prostě ukázka toho, co je v každém z nás. Ukázka toho, co každý z nás může oživit a nechat lítat, když už koukají na hodinky lidi, pardon, já už fakt jedu. Když nebudete poslouchat ten hlas, který nám furt říká, Ježíš, co si o mě myslej. K nám rodiče říkali, hele, buď normální, jo. Zařeď se, opatrně, jo. A když bych měl doporučit něco praktického, jsou to ty tři věci, co jsem tady teďka jel, ty tři potřeby, které si myslím, že čím víc si dokážete naplnit, nebo se ve vaší práci, tak tím víc se objeví ta
když použiju slovo láska, tak možná vám to přijde trapný, ale jako, že vás to prostě baví a pohltí a nekoukáte na hodinky a najednou prostě chodí peníze ještě. Tak to mě prostě přijde dobrý. A chtěl jsem skončit, vy ho určitě znáte toho týpka. Ne, co? Že jo? Krásný projev a jakoby krásně to shrnuje. Tak tím zdolením skončím a pak už můžem frčet. And that's what I want to talk about today. PP. I really want to talk about this. Patience and passion. Let's start with passion. There is way too many people in this room right now that are doing stuff they hate. Please stop doing that. There is no reason in 2008 to do shit you hate. None. Promise me you won't. Because you can lose just as much money being happy as hell. Já bych to takhle nedokázal říct, takže jsem ho pustil. Chytli jste to, ne? Je lepší dělat, co vás baví, protože... Kdo jste to chyt? Já to nemusím říkat já. Takže můžete vydělat v zásadě stejný prachy, jako když děláte něco, co vás nebaví. A ještě se u toho pobavíte. To je prostě dobrý. Hele, jenom... Já o tom hrozně rád píšu, takže jedu tady nějaký tři blogy, kdybyste chtěli mrknout. Možná někdo znáte ten nalevo, ten jedu 4 roky, teďka tyhle dva prostřední, to je nový. A pak tady děkuju, že jsi zamával tou knížkou. My jsme tady, díky Lukášovi, tady někde sedí, došli názoru, že lidi moc... Cože? Jo, aha, promiňte. Já nějak jako československý chlapec, malý sebevědomý, mám pocit, že to lidi nezajímá, co říkám, tak... že jedu. Nějak jsme dospěli názoru, že svoboda v práci, kterou jakoby to je smysl mýho fungování v PeopleComu, je něco, čemu lidi nerozumějí. Jako většinou koukají a říkají, no, další komunistický experiment, anarchie, to není možný. Jo, nemůžeš nechat na lidech, aby si vzali bílý ponožky, jo, ti to rozložej. Jako, nemůžeš je nechat šmejdit na Facebooku, tam jsou o to, aby makali. Ne, nemůžeš prostě. Tak jsme se rozhodli vzít ty tři knížky. Já už to odbouchnu. People.com, tam se odrazíte do všeho. No, bude novej snad, co, kluci? Děláme nový People.com už asi půl roku nebo rok, nebo dva. Já jsem se prostě rozhodli chytit ty tři nejlepší knížky na této planetě, které vysvětlují tuto filozofii mi casa est tu casa a přeložit je. Svoboda AS, to bychom měli mít hotový do konce září, hrubý překlad, a snad do konce roku to bude. Maverick, teď na to zasedla překladatelka a dodáváme štěstí, to je od Tonyho Šeje ze Zaposu, tak to vlastně podepisujeme práva teďka. A jestli máte rádi angličtinu, tak si samozřejmě originál, že? Takže si dejte radši angličtinu, ale jinak držte palce, protože věřím v to, že ty knížky to dovedou fakt jakoby vysvětlit, že tam vidíte, že to prostě funguje a je to prostě úplně na ruby, je to úplně jako jiný mindset. Tak, hele, a fakt už jako úplně v finále to pouštím, už nic nemačkáme, já slibuju. Děkuju, já se to strašně vážím, to já už jsem měl být doma. A jestli vás to bavilo, tak se ozvěte. Mě to baví se bavit s lidmi, který to baví. Tak děkuju. Kdybyste měli nějaké otázky, tak to ještě prdněte sem, jinak můžeme plášit, už je fakt pozdě. Děkuju, fakt.